Takže dobré dopoledne, dámy a pánové. 10. hodina nám uplynula, takže vítám vás na dnešním našem pravidelném webináři. Předem avizuju, že dneska testujeme nějaký nový přenos dat, tak věřím, že vše se uskuteční tak, jak má, že už mě slyšíte, že vidíte i moji obrazovku a budeme moci tedy začít. Předem teda moje jméno je Pavel Seidl, jsem z firmy Vavin Ecoplastic. Moje pracovní náplň je softwarové aplikace pro návrh inženýrských sítí i vnitřních instalací. Mimo jiné se zabývám ve Vavinu i aktualizací, vývojem, distribucí, poradenstvím s našima knihovnama pro program Revit, což vlastně bude i součástí našeho dnešního webináře. Co se týká nějaké organizace, tak samozřejmě můžete jako obvykle klást otázky pomocí chatu a já se na ně budu snažit průběžně odpovídat. Kdybychom narazili na nějakou otázku, kterou nebudeme schopni operativně vyřešit, tak ji vyřešíme individuálně nebo začátek příštího webináře můžeme taktéž věnovat dotazům. Tady vidíte program webinářů, které nás na tuto problematiku ještě čekají a který už jsme měli. První jsme měli 26.4. a to jsme se bavili pouze v teoretické rovině. Ten webinář je nahraný, takže se dá shlédnout ze záznamu. Dneska teda vidíte, podle programu budeme probírat a diskutovat na téma našich modelů, našich knihoven, našich rodin, pro program Revit, a to konkrétně dneska probereme problematiku vnitřní kanalizace. Samozřejmě nemáme takovej prostor, aby jsme to probírali do detailu, budeme spíše po zásadních věcech a pokud budou teda dotazy, tak zodpovím, není problém. Za týden nás čeká to samé, ale v aplikaci na vodovodní systémy a poslední webinář z této série nás bude čekat 7.6. a tam se pokusím ozřejmit trochu situaci a trochu koncepci Vavinu, jak on se zabývá problematikou venkovních sítí a Revit. Takže pojďme se teda věnovat dnešnímu webináři. Nejprve si ukážeme, jak tedy získat ty naše knihovny. To je možné z webových stránek www.vavin.cz. Standardně je zde BIM centrum. Na to kliknete a je potřeba buď to se registrovat, anebo přihlásit. Já už jsem tady registrovaný, takže já se jenom přihlásím. Nicméně ta registrace není nic složitého, vyplníte nějaké údaje. Je tam mail, na kterým vám přijde potvrzovací link, který vy budete následovat, tím si ten účet aktivujete a dostanete se do stejné situace, jako jsem já. Takže jak říkám, pro zrychlení já nebudu provádět registraci, pouze se přihlásím. Tak, tím pádem se dostanete do této webové stránky, kde jsou veškeré informace. Je tady manuál, jsou tady nějaká odkazy na YouTube videa, vydali jsme takovou brožuru ohledně BIMu a Revitu, takže to všechno je možné tady získat. No a následně už jsou tady všechny dostupné, lokalizované, podotýkám lokalizované do českého prostředí knihovny. O té lokalizaci se pak pobavíme ještě později, nicméně co se týká vnitřních instalací, o kterých se dneska bavíme, konkrétně kanalizačních systémů, tak vidíte, že tady jsou k dispozici tři typy naší Vavin kanalizace. V první řadě je to standardní HT systém, pak to je odlučněný systém SiteTech Plus a pak je to systém svařovaný kanalizace z polyetylénu. Všechny samozřejmě systémy mají svoje specifika, pokusím se vždycky pracovat s tím systémem a ukázat vám právě ty specifické záležitosti v rámci těch jednotlivých systémů, takže řekněme v rámci té půl hodinky, tři čtvrtě hodinky bych rád prošel tyhle ty tři systémy. Tak, samozřejmě stáhnete si knihovnu. Jak ta knihovna se tváří? Ta knihovna se stáhne ve formátu ZIP
A součástí toho ZIPu je jednak vlastní knihovna, která je teda s koncovkou RVT jako Revit soubor. Nestahujete Revit Family, ale přímo jakoby projekt. Pak vám ukážu, jak se s tím dál dá, musí naložit. A součástí toho ZIPu, kromě tady toho, této vlastní knihovny, je i lehký instalační manuál, jednoduchý. Nicméně zase pro zjednodušení věci, když vám to budu ukazovat v praxi, tak jsem ten manuál jakoby ani nestahoval. Tak, říkali jsme si, proč vlastně Vavin používá program Revit, to jsme si všechno řekli na minulém webináři, takže pro ty, kdo se ho nezúčastnili, tak odkážu na tu nahrávku, nicméně jenom ve dvou větách. Program Revit se ukazuje jako skutečně dominantní systém pro aplikaci BIM přístupu k projektování na vnitřní instalace. Jo, o venkovních instalacích to asi nemůžeme takhle říci, ale pro vnitřní instalace je to tak. Proto Vavin připravuje knihovny pouze pro program Revit. Tak, teď se pojďme podívat, jak s těma našima knihovnama naložíme. Takže standardně si vytvořím nový soubor, můžu použít nějakou šablonu, já používám tady tu kanalizační, tak program se mi otevře a správné nainstalování našich knihoven je samozřejmě základ pro správnou práci, takže u nás ta instalace těch knihoven funguje s kopírováním celé té knihovny do hlavního projektu, takže tady vidíte, že jakoby mám připravený nějaký projekt a já si do druhého okna otevřu nějakou tu knihovnu. Takže řekl jsem, že ji mám staženou, uloženou. Tak. Já už tam tady připravený pro vás, tak já nevím, třeba tady vytáhnu tu knihovnu na HTčko a otevřu si ji. Jo, takže pracuju ze začátku, mám dvě okna. První okno je standardní, ten můj aktuální projekt, který mám vytvořit. Mám tam třeba nějakou budovu vloženou, podloženou a tak dále. A druhý projekt, který se mi otevře vedle v okně, je právě ta naše knihovna. Tím, že se jedná o kanalizaci, prosím vás, tak první věc je, až se to otevře, tak uvidíte, my jsme vytvořili tu knihovnu, protože cítíme tak, že je tady trošku chaos ve značení těch trubek, takže uvidíte, že ta naše knihovna je vytvořena pro dva systémy značení. Jednak DN a jednak OD. Samozřejmě asi cítíme, kam mířím. DN je samozřejmě značení třeba 100 a OD je 110. Přitom se jedná o naprosto stejné materiály, stejné produkty, stejné tvarovky, není v tom žádný rozdíl. Nicméně v případě, že byste použili odlišné značení, než je třeba napojení zařizovacích předmětů, tak byste se mohli dostávat do problému, protože ten program by pak chtěl generovat nějaké tvarovky, navíc redukce a podobně. Takže doporučuji vždycky si zkontrolovat, na jaký systém značení máte zařizovací předměty připraveny a podle toho vybrat ten správný. Nedoporučuji ze zkušeností kopírovat tyhle ty systémy oba dva do toho projektu, protože pak je v tom, jak jsem říkal, to značení je stejné, produkty jsou stejné, kódy jsou stejné. Takže je v tom pak takový jako docela maglaj. Takže doporučuji vždycky nakopírovat jenom tu jednu knihovnu. Kopírování do toho projektu probíhá tímto způsobem. Takhle vyberu celou tu knihovnu, která samozřejmě teď, když jsem toto udělal, tak vyberu všechny tvarovky, všechny trubky, co jsou k dispozici a podobně. Skopíruji si to akorát do schránky, Ctrl-C. Teď se přepnu do toho mého aktuálního projektu nového, který chci připravovat. A zas obyčejně stejnou cestou, jako kopírujete v CADu, jako kopírujete ve Wordu, kdekoliv, tak akorát dám vložit. Teď ta knihovna se mi kopíruje kompletně do toho mého projektu. Tak. Teď si ji někam umístím a dokončím kopírování. Teďka mám všechny produkty HT systému Vavin v tom mém aktuálním projektu, který chci vytvořit. Nicméně ještě, aby samozřejmě, protože jsme nakopírovali reálné prvky, tak aby potom ve výkazu materiálu nám to nedělalo neplechu, tak já zase teďka z jedné vody na čisto to zase oknem vyberu, tak a smažu to z toho projektu. Jo? Teď jsem docílil toho, že tu knihovnu celou, všechny ty naše prvky HT systému, mám v tom projektu nakopírovány, ale zatím jsem nezačal práci, tak se mi samozřejmě nevyskytují v tom projektu.
Druhá věc je, doporučuji ještě rovnou, když už jsme v tom kopírování, nakopírovat šablonu našich výkazů. Takže zase se vrátím do toho pohledu pro tu knihovnu, do toho druhého souboru, jako bychom měl otevřen mimo. A tady máme připravenou šablonu výkaz materiálu pro trubky a pro tvarovky zvlášť. Vyberu a zás úplně stejně Ctrl-C přes schránku. Přepnu se do toho svého aktuálního projektu, který chci vytvořit. Tak. Zase to jenom vložím. Tak a vidíte, že tady ve výkazu materiálu se mi nakopírovaly šablony na ten výkaz. Ale je to prázdné, protože jsem provedl to kopírování té knihovny korektně, že vlastně skutečně jsem nic neudělal, takže se mi v tom výkazu nic nevyskytuje. Jo, takže toto je, vidíte, velmi jednoduché řešení, jak docílíte toho, že skutečně celá knihovna je korektně jakoby zadána a připravena k použití do toho projektu. Jo, existují i jiné možnosti, jiný výrobci, jiný koncepce toho, jak tu knihovnu používat v tom projektu. Nicméně nám se osvědčil tenhle ten jednoduchý způsob bez žádného instalování. Prostě jenom to nakopírujete, smažete, s tou knihovnou si rovnou nakopírujete i výkazy, šablony. My máme pak ještě připraveny pokročilejší techniky pro nějakou kontrolu hotových instalací, jestli je to korektně pak připravené nebo ne, ale to by překračovalo rámec toho dnešního semináře, o tom tady hovořit nebudu. Takže vidíte, máme nakopírovaný HT systém. Prosím vás, naprosto obdobným způsobem, když se bavíme o té kanalizaci, ale tenhle princip je dobré si zapamatovat, ten funguje na všech našich knihovnách, takže naprosto stejným způsobem byste si nakopírovali třeba ten odlučněný systém SciTech, anebo ten svařovaný systém z toho polyetylénu. Tak, já teda jsem vám předvedl reálné kopírování a instalace knihoven a tohle teda pozavírám a já už, abych nezdržoval, tak už jsem si ty procesy přednastavil, už tady mám nachystaný projekt, do kterého jsem teda nakopíroval HT systém, SciTech Plus systém a polyetylenový systém, včetně určitých šablon těch výkazů. Takže. Teďkonc se pojďme podívat na nějaké základní pravidla toho použití toho našeho systému. Ten náš systém, ta knihovna obecně je technicky celkem na vysoké úrovni, používá hodně inteligentních funkcí, v některém případě to je ku prospěchu věci, v některém případě naopak by třeba stačila méně propracovaná varianta, ale nicméně i na ty praktické problémy, které se v praxi vyskytovaly s tím, že používáme hodně technicky vyspělé knihovny, jsme na to připravili toolboxy a všecko vám tady ukážu, co a jak. V první řadě jenom předvedu to, že pokud zaspomínáte, tak minule jsme si řekli, že BIM koncepce Revit je prostě o přesnosti. Je to o realitě té stavby, aby skutečně produkty, které se naprojektují, aby byly k dostání, abyste se na to mohli spolehnout, aby projekt prostě neumožňoval záležitosti, které pak nepůjdou sestavit, ať už co do produktů, nebo co do, řekněme, nějaké techniky spojování. Takže já jenom ukážu jednu věc, než se začnu představovat i naše knihovny, tak ukážu nějaký takovej náznak obecné knihovny v potrubí, která se může vyskytovat a upozorním na problémy, na které můžete narazit v případě, že budete používat obecnou knihovnu. Jo, takže vidíte, jak jsem říkal, do projektu se mi nakopírovaly všechny ty naše systémy. To znamená polyetylen, HTčko a SciTech tady nahoře. Nicméně tady vezmu nějaký základní PVC systém a pojďme se podívat, co nám všechno nabízí. Takže když vezmu třeba průměr 100, tak první věc, na kterou upozorním v těch generických knihovnách, je, že když začnete prostě kreslit, když si pustíme ten jemný systém, aby jsme něco viděli, tak. Takže zastavíme se u kolen. Jo? Zase není problém vytvořit koleno 25 stupňů. Jo? Prostě umožní vám to udělat nesmysly, které reálně ve finále nejsou. Když zredukuju na ten nejmenší průměr,
tak jednak graficky to nevypadá korektně, i rozměrově to není korektní. To znamená, že taková redukce prostě neexistuje v tom standardním systému. Vidíte, že rozměrově to taky asi neodpovídá, že ten přechod je hodně ostrý. Další věc, která je charakteristická pro kanalizační systémy vnitřní nebo obecně i, je v tom, že vy nemůžete pracovat v centrickém systému redukcí. Vždycky musíte pracovat v excentrickém systému. To vidíte, že taky není dodrženo. Když se podíváme na nějakou odbočku, tak budeme na stejném případě. Já tady třeba vyvedu odbočku. Takže ho vidíte 40 stupňů a už jsem se nevešel, ale já udělám třeba větší průměr, to není tak jako horký. Jo, vidíte, dělá to prostě úhly úplně nesmyslný. Toto, kdybyste naprojektovali, tak to v životě nemůžete podle tohletoho udělat. Tak, to byla ukázka toho, jak vypadá generická knihovna. Tak, teď se pojďme podívat, jak vypadají ty knihovny Vavinu. Tak já nevím, tak já třeba začnu na tom HTčku, pak ukážu něco na tom Sajtechu a na polyetylén. Takže tady vybíráte, protože jsem si to nakopíroval přímo do toho projektu. Mě to nějak vždycky... Tak, tady vyberu ten HT systém. Můžu vzít třeba tu stovku a udělám trubku. Tak, teďka vidíte, že ťukám jak chci, ale prostě neudělá mi to koleno, který neexistuje. Jo, takže když dám 45 stupňů, tak udělá. Kdybych dal jiný úhel, neudělá. 90 stupňů udělá. Tak, v tomto případě vidíte, že už jsme někde jinde, už nám to nepovolí udělat nesmysly. Tak, další věc, na kterou vás upozorním, je tvorba těch redukcí. Takže já zase udělám třeba trubku, tak dám si to na ten nejmenší průměr. A to už je jedna z takových věcí, kterou máme řešenu trošičku odlišně, než je ta generická knihovna. Vidíte, že ten program v prvním kroku pracuje stejně jako ty generické knihovny v tom centrickém zobrazení. Nicméně vás pomocí vykřičníku upozorní na to, že tahle tvarovka je chybná, že prostě v tomhletom systému se nemůže vyskytovat. Takže já akorát, co musím udělat, ťuknout na tu tvarovku a tady v tomhletom dodatečním menu zaškrtnout záložku excentricita. To když udělám, tak se mi ta excentricita srovná, už tam není. Když si ji teda pootočím, tak vidíte, že to je v pořádku. Jo. Takže takhle by měla vypadat řešení redukcí podle BIMu koncepce a podle naší knihovny Vavinu. Předem upozorňuji, že ten dvojstupňový krok při tvorbě těch redukcí v praxi se ukazuje, samozřejmě jsou to dva kroky, ale v praxi se ukazuje, že tvorba tady těch excentrických redukcí pomocí dvou kroků je korektnější než pomocí jednoho. Protože když byste to, my taky samozřejmě můžeme udělat tu redukci naraz, my tam tu funkci můžeme zaškrtnout generálně, ale neděláme to, protože potom si uživatelé stěžují, že vlastně když oni otáčejí tu excentricitu nebo dělají tu excentricitu, tak v řadě případů, tak jestli se dobře vyjádřím, chtějí, aby jim to drželo výšku potrubí, jakoby horní hranu. A kolikrát se na první pokus stane, že to třeba drží až ten koncový bod výšku, takže potom to spojení je jakoby prolomený, zlomený a stejně to musíte opravovat. Takže my jsme přistoupili k tomuto tomu systému tvorby těch excentrických redukcí na dvakrát. Z tohoto důvodu, že to je prostě v praxi korektnější. Druhá věc, která vás může v praxi potkat, a upozorním na to předem, jedná se říkám, je to v praxi hodně častý případ, hodně z vás, co s náma takhle spolupracují, už mě na to upozorňovalo. Je to tak, zase, když tvoříte tady tu rodinu inteligentní, tak musíte chtě nechtě použít takzvanou funkci vnořených rodin, vnořenou funkci. Co to znamená? Ta vnořená funkce je vlastně inteligentní funkce v tom, že
tady jsem udělal nějaký spoj, nějakou redukci a záměrně jsem to přehnal, dal jsem z toho největšího průměru na ten nejmenší možný. Pokud použijete vnořené funkce, tak vám to umožní ten uzel vyřešit korektně, protože v tomhletom případě nejde, neexistuje, zase neexistuje v produktovém portfoliu žádného výrobce jedna redukce, která by dokázala zredukovat z největšího průměru na ten nejmenší. Jo, takže když použijete tu funkci vnořených rodin, tak je možnost to vyřešit automaticky, že skutečně vám to vyskládá tu sestavu redukcí tak, jak to ve skutečnosti je, což je vlastně žádoucí princip toho BIMu. Pokud nepoužijete tu funkci inteligentní těch vnořených rodin, tak není možný tuhle tu problematiku korektně vyřešit. Tak vám to tam dá, jak jsme viděli před 5 minutami při práci s těma generickými knihovnama, tak to vloží jednu velkou redukci, která prakticky neexistuje. OK, ale co je zas naopak, nechci říkat nepříjemnost, ale co skutečně musíme říct, že tak ve skutečnosti v praxi je, že pokud vy použijete tvarovku, která využívá těch vnořených rodin, tak pak máte problémy s tím, že když pracujete v nějakých hladinách, vlastnostech, nebo jak to nazvat, který zadal někdo před vámi a vy chcete ten systém vsadit do těch šablon, do těch hladin, tak když použijete tenhle ten inteligentní systém vnořených produktů, tak ten produkt nedokáže automaticky na všechny tyhle ty komponenty, které jsou součástí ty vnořené rodiny, toho principu programování rodin pomocí těch vnořených funkcí. Takže to prostě neexistuje. Kdokoliv použije při programování tuhle tu inteligentní funkci, tak naráží na problém, že když kopírujete ty rodiny do projektu, tak jakoby všechno je v pořádku, ale pak třeba při vykreslování na plotter nebo podobně, nebo i při prohlížení na obrazovce, prostě ty vlastnosti těch tvarovek jsou odlišné od toho, co tam je zadáno tím, co vlastně tvořil třeba stavební část. To tak prostě je. Je to něco za něco. My jsme toto jsme my vyřešili, to, že to nedokáže přebírat ty vlastnosti toho hlavního systému, ale pouze v těch případech, kde použijete tady tu vnořenou funkci, třeba kolena, který programujeme, tak tam tu funkci vnořených inteligentních funkcí nepoužíváme a tam k tomuhle tomu nedochází. Dochází to akorát při redukcích a při odbočkách, kde vlastně potřebujete inteligentně řešit nějaký spoj. Ale abych to dokončil, tak tuhle tu problematiku jsme my jako jediný výrobce knihoven, který vlastně přistoupil tady na to vnořené programování, vyřešili toolboxem. Jo? Jsme schopni vám dodat, tady je, vidíte, doprogramovaný nástroj Vavinu, tady máme prostě nějaké základní možnosti, které jsme při tom vývoji, na který jsme narazili a který jsme potřebovali odstranit, tak jeden tady z těch možností je tenhle ten pipe systém a vy vlastně v podstatě vybíráte přednastavený systém, řekněme, od stavaře, do kterého chcete napasovat ty naše rodiny a chcete, aby převzal ty vlastnosti toho systému. Takže vy tady akorát zaškrtnete ten systém, který potřebujete, dáte to použít, chvilku ten program vlastně řeší tu situaci a výsledkem toho je, že aplikuje i ty hladiny toho přednastavení do toho systému našeho, což by bez tohoto toolboxu byste museli opravovat ručně a nebylo by to prostě reálně k žití. Jo, takže my jsme se s tímhletím, říkám to na rovinu, jak to je, prostě používáme inteligentní funkce, konkrétně tady ty vnořené systémy mají problém s přebíráním vlastností toho hlavního systému, OK, ale popasovali jsme se s tím, že když použijete tady ten toolbox Vavin, který samozřejmě není součástí toho Revitu při nákupu, ale my jsme schopni vám to poskytnout a jednoduchou instalací si to můžete doinstalovat. Takže na jeden klik jsme prakticky schopni aplikovat tu funkci, aby se i ty vlastnosti přebíraly toho hlavního systému na ty naše komponenty, které jsme vypracovali pomocí těch vnořených systémů. Takže tak. Akorát samozřejmě má to ještě návaznost, že pokud vy připravíte projekt
a na závěr to projedete tím naším toolboxem, tak u vás je to v pořádku, ale pokud to zase otevřete na počítači, kde ten toolbox není nainstalován, tak se vrátíte do té situace, že ten systém nepřevezme ty vlastnosti. Takže je potřeba, aby každý, kdo chce nějakým způsobem navázat na vaši práci, aby ten toolbox měl taky, pak není problém. Jo, takže jenom jsem upozornil na to, že tenhle to se vám může v praxi stát a že jsme to vyřešili tady tím systémem. Tak, další věc, na co ještě upozorním takhle ze začátku, je tvorba, než na to zapomenu, je tvorba schematických výkresů. Než se pustíme do nějakých složitějších ukázek, tak ještě upozorním na to, že je to logické. Vy připravíte model v plném zobrazení, všecko funguje, paráda, ale pak potřebujete tisknout, tak se přepínáte do méně podrobného zobrazení a tím pádem potřebujete pracovat se symbolama těch tvarovek. My jsme na tom teďka docela zapracovali a co se týká těch našich systémů tady, tak si dovoluji tvrdit, že víceméně to máme připravené, takže jenom předvedu, když se přepnu do nějakého tohletoho jemného středního zobrazení, tak vidíte, že tady máme prostě nachystané nějaké symboly, redukce, odbočky, to všecko by nám mělo fungovat. Může se vám stát, že když teďka bych přidal, já nevím, tak já přidám spojku, jo. Tak, vidíte, že najednou se prostě zobrazí ve velkém měřítku, nekorektně k ostatním systémům. Takže bych doporučil dvě možnosti, buď to na to kliknu, tady dám otočit směr a ona se mi to srovná, pak to dám zpátky a to měřítko se srovná, takže tímhle tím se srovnává taktéž. A nebo pak, jakoby když bych teďka dal další spojku, tak zase by se mi to zvětšilo, takže já si můžu, to je zase v nastavení Revitu, zase za to mi v podstatě nějak asi ani nemůžeme, ale když se tady podívám do těch systémů, tak pokud já tady si dám pro ty trubky, aby nepoužívalo tohleto měřítko pro nějaký ty symboly, to když odškrtnu a teďka udělám tu spojku, tak teoreticky vidíte, už je to korektně i s tím měřítkem. Jo, takže hnedka upozorňuji, máme symbolické pohledy, ano, ale je potřeba odškrtnout tu nabídku v tomto menu, jak jsem ukazoval, aby ten program prostě nebral v potaz žádné další poměrové přizpůsobení, aby pracoval pouze s tím, co mu tam nabídneme. Takže jsme si ukázali symbolické pohledy, no a já myslím, že se můžeme podívat třeba na nějaký další věci v rámci toho HTčka, jo, tak hodně často jsme řešili problémy s tím třeba, jo, s dvojitýma odbočkama. Tak se na to můžeme podívat, jak je to třeba řešený v tom HTčku. Jenom upozorním ještě, teďka jsem se zrovna trefil do takového přechodního období a to pak uvidíte i dál, že každá tato knihovna, kterou dneska tady předvádím, jsou tam nějaký základní operační nástroje, ale abych to zjednodušil, tak my se furt snažíme vyvíjet ty systémy na přání zákazníků tak, aby se s nimi co nejlépe pracovalo. Takže konkrétně třeba, samozřejmě fungují všechny ty systémy, ale třeba inteligentně nejdál je ten SciTech Plus, třeba při tvorbě T-kusů, při tvorbě odboček, dokáže aplikovat i, to vám pak ukážu, takovou šikovnější metodiku než třeba tyhle ty systémy, ale my se postupně budeme snažit všechny ty systémy přizpůsobit jednotně. Pojďme se podívat třeba na ty dvojité odbočky. No tak já bych třeba na dvojitou odbočku šel tak, že bych si tady v těch rodinách našel tvarovky, víte, že tam máme teda požehnaně, půjdu si do toho EDTech systému, do toho HTčka, tady je dvojitá odbočka. Tak, jak jsem říkal na začátku, ta naše knihovna je přizpůsobena našemu produktovému portfoliu. V HT systému máme dvojité odbočky, když teď koukám do katalogu, tak máme jenom 100 na 100
a pod různýma úhlama. Takže já, když chci pod 45 stupněma, tak si prostě takhle tu odbočku vemu, tady si ji natáhnu, vložím si do toho systému, teď si ji můžu všelijak přetáčet, ale mám ji tam. No, je tam korektně vložená, to znamená, rozpojila mi ty dvě trubky příchozí. Když se podíváme na symbolickou značku, jo, vidíte, korektně mám nachystanou na tom značku. A stejně tak bych tam napojil ostatní, jo, třeba 90-kovou a tak dále. Tak, tady to máme nachystané tak v tom HTčku, že prostě tam takhle vložíte. Další hodně frekventovaná záležitost pro českou lokalitu, právě že to je jenom pro českou lokalitu, tak nám to dalo docela práci, ale vidíte, že mimo jiné tady máme i panelákovou odbočku. Takže zase úplně jednoduše ji vemu, vložím si do toho systému, můžu si ji zase posouvat, jak potřebuju, natáčet, není problém, rozpojila mi trubky, korektně je vložená. Ten systém náš, těch panelákových odboček, je ve dvou variantách. Je v 67 stupních, v 45 stupních a je to pravý a levý provedení. Zase nemusíte nikde nic v uvozovkách modelovat, nebo to, tady si prostě vyberete. Tady jsou dvě možnosti, jo? Tady mám, buď to chci v 67 nebo 87 stupňů, to jenom překliknu a ona se mi změní, ta tvarovka, a nebo pravý a levý provedení. Jo? Takže všechny varianty, které jsou dostupné v panelákových odbočkách, máme zde nachystané. Co se týká dalších doplňkových funkcí, tak třeba, co se taky hodně osvědčilo, máme 90-stupňové koleno a v některých případech, třeba když končí stoupačka a přechází do ležatého potrubí, tak bychom potřebovali dát třeba 2,45 s nějakým mezikusem. A tady je třeba už první takovej rozpor, když budete používat různé knihovny. Pro tu knihovnu, což uvidíme za chvíli, pro ten Sitech Plus, pro to odlučněné potrubí, máme naopak jako základní provedení tvorby kolen nadefinováno právě tu sestavu těch kolen 2x45 stupňů, protože odlučněné potrubí by mělo obecně splňovat nějaké montážní principy a jeden z hlavních montážních principů je nepoužívat ostré rohy a podobně. Takže tady v HTčku jsme volili tu možnost, že jako základní provedení je 1,90-stupňová tvarovka, ale v tom Sitechu pak zase budeme mít 2,45-stupňový. Jo, takže já tady ukážu, že když čuknu tady na tohleto koleno v tom HTčku, tak tady máme nachystanou funkci, vidíte HTčko, koleno 2x45 stupňů. Na to kliknu, ono se mi přemění jakožto v jednom kuse. No, ale pak samozřejmě chci přidat nějaký ten potrubní segment, tak tady akorát opravím délku toho potrubního segmentu třeba na, já nevím, 300. Tak, a mám hotové tohleto slovo spojení. Další věc, na kterou v rychlosti upozorním, jsou třeba, já nevím, kompenzační hrdla, čistící kusy a podobně. Jo, takže jak u nás vytvoříme kompenzační hrdlo nebo čistící kus? No, úplně jednoduše, zase si tu trubku rozdělím v místě, kde chci vložit třeba ten čistící kus. Ona se mi tam vytvoří spojka, já na ní kliknu a jednoduchou záměnou prostě tady v těch variantních možnostech tady vyberu čistící kus. Tady vyberu čistící tvarovku. Tak, mám ji tam. Zase korektně vložená, můžeme všelijak natáčet. Je rozdělená trubka. Zase pokud se podíváme na symbolické zobrazení, tak vidíte, že i ten symbol té čistící tvarovky je korektní. Jo. Tak, co se týká kompenzačního hrdla, tak samozřejmě je to obdobná záležitost, vyměníme čistící tvarovku za prodloužené hrdlo a máme to tam. Co se týká symbolu, podíváme se, ale mělo by to fungovat taktéž v pořádku. Jo. Takže to jsem vám ukázal tyto záležitosti. Tak, pojďme se podívat na nějakou, a možná, že bychom mohli jít k tomu Sitechu Plus. Jo, takže pojďme se podívat na Sitech Plus. Obdobně, jako jsem dělal to HTčko a ukážu vám nějaké ty specifika. Takže trubka, tady si zase vyberu ten Sitech Plus, ten je tady nahoře a můžeme kreslit třeba tu stovku, to je jedno. Tak. Tak.
Tak a tady si ukážeme právě to, že máme ten SciTech. A vidíte, jo, první záležitost už, která opravdu se jsme se zase snažili přizpůsobit to tomu použití, abyste opravdu mohli co nejrychleji ten systém navrhnout, nakreslit, abyste nemuseli přemýšlet, kolik kolen tam dát, jestli je to vhodnější pro to odlučnění nebo nikoliv, tak ten SciTech Plus má samozřejmě už nastavený 2x45 stupňů. Ale pokud vám to nevyhovuje, tak na to takhle kliknu, dáme alternativu, tady vidíte alternativa, a z 2x45 stupňů se mi stává 1,90. Pak samozřejmě je možné, i pokud by někdo z vás nechtěl mít toto jako základní nastavení, tak my pro vás tu knihovnu můžeme udělat tak, aby i ten SciTech Plus třeba měl v základním provedení to koleno 90 stupňů. To já jsem schopný zařídit a nebyl by to problém. Co se týká těch symbolických pohledů, tak funguje to úplně stejně jako v tom HTčku. Takže když se na to podíváme, tak a tady vidíte, tady je další věc, na kterou upozorním. Je možnost, že se vám to zobrazuje takto. Jo, takže v tom případě bych doporučil jít na tady tu záležitost toho zobrazení. A tady bych si našel v tvarovkách, hnedka upozorňuji, tvarovka, a tady je potřeba zaškrtnout možnost viditelnosti os. A když dám použít a OK, tak vidíte, že celkem bez problémů se mi i ty symboly i v tomhle případě zobrazují korektně. Jo? Je to prostě o tom, že nějaký ty nastavení toho Revitu, jak mě ty naši kolegové, co to programují, říkají, prostě někdy si musíte pomoct s tím nastavením toho Revitu. Tak, vrátíme se do toho jemného zobrazení a pojďme se podívat na tvorbu odboček. V tomhletom případě jsme k tomu přistoupili tak, že prostě ukážeme jednoduchý odbočky a pak ukážu ještě dvojitý odbočky, jak to máme řešené tady. V tomhletom SciTechu říkal jsem, že to je asi zatím nejlíp koncepčně připravená ta knihovna na tvorbu těch T-kusů. No, takže v podstatě já tady si dám zase trubku a dám si tam zase ten SciTech Plus, nechám i ten stejný průměr, tu stovku, a udělám odbočku. Tak. A teďka vidíte, že program navrhnul tady nějakou odbočku pod 45 stupněma. A teďka je právě ta nejmodernější naše úvaha v tom, že vy úplně jednoduše, bez žádných složitých věcí, ťuknete na ten spoj a tady vidíte, že vám to nabízí. V tomhletom menu odbočka 45 stupňů plus koleno jakoby do dorovnání. Já když to tady rozbalím, tak vezmu druhou variantu a zvolím 90 stupňů. Tak, odbočka se mi překlepne do 90 stupňů. Je tam i ta se zaoblením, protože právě díky tomu SciTechu Plus my máme ty odbočky 90-kový ve stovce jenom se zaoblením, takže ten systém je korektně vyřešený. Kdyby jsme toto samé dělali v HTčku, tak tam je ta tvorba těch T-kusů ještě na takové starší úvaze. Jo? Tady prostě vidíte, jednoduše chci 45 stupňů s kolenem, nebo chci rovnou 90 stupňů, nebo se samozřejmě můžu napojovat i přímo pod 45 stupněma, tím pádem by ten Revit nepoužíval žádné ty inteligentní funkce, ale napojil by se přímo pod tím úhlem, kterým chci. Nicméně, abych ozřejmil, jak to teda funguje. Došli jsme k závěru, že skutečně nejjednodušší varianta je udělat 45 stupňů s kolenem nebo 90. Je to prostě na vás. Ty starší verze knihoven, třeba to HTčko doteďka ještě tak funguje, vám toto samozřejmě umožní taky zaměnit, ale je to na bázi, je to i ve stejném menu, prostě ťuknu na ten T-kus, vyskočí mi místní nabídka, ale tam je ta úvaha postavena tak, že vy v podstatě už jakoby tomu Revitu přímo musíte slovně, nebo jako ta nabídka tam je jako formou rolety, ale je to více popsané, vy se tam zamýšlíte nad tím, jestli ten daný potrubní spoj je hlavní potrubí, jestli je to stoupačka, jestli do něj připojujete nějaké přípojné potrubí, nebo jestli jsou obě dvě potrubí jakoby v horizontální rovině, jo, znamená, že máte nějakou vodorovnou přípojku, a vlastně ta tvorba toho vlastního spojení je dána tomu Revitu na základě nějakých úvah už o konkrétním umístění toho spoje.
Jo, což se nám, jako neříkám, že to je úplně špatně, ale přišli jsme po úvaze a po zkušenostech k tomuhle tomu řešení, který je u toho Sajtechu Plus. A to znamená, že vy v podstatě jenom zadáte, jaký chcete úhel té odbočky a ten Revit to tak udělá. Jo? Nezajímá ho prostě lokalizace a nějaké zákonitosti tvorby. Ne, prostě vy rozhodnete, že to chcete tak a tak se to provede. Co se týká nějakých dalších věcí, tak se pojďme třeba podívat. Já zase mám ještě další možnosti. Jo? Tak a můžeme to třeba udělat i v tom, ale ne, můžeme to udělat tady, to je asi jedno. Co se týká dalších možností, tak třeba, když si napojuju další odbočku, která už má nějaký jiný průměr, tak já třeba udělám redukci, a dám to třeba na, no to je jedno, tak třeba na těch 70, tak. A teďka mi jde o to, že jsme se tady těma odbočkama hodně zabývali a ukážu vám další možnost. Zase mi to udělalo ve shodě s tím mým upozorněním, že vlastně tu redukci je potřeba použít excentrickou, u nás to děláme ve dvou krocích, takže já akorát zaškrtnu excentricita a je to v pořádku. Tady jsem ještě viděl, jo, tady se upozorním na tady tu nabídku vlevo dole, ta je hodně podstatná. Tady jsou další možnosti, jestli chcete třeba dlouhý redukce, krátký redukce, to můžete volit, ale zase to záleží na tom, jestli ta redukce je nebo není ve výrobním programu. Jo. Ten program máme tu knihovnu postavenou jako generální úvahu o tom, že prostě co není ve výrobním programu, co se nedá udělat na stavbě, tak to vám neudělá. Takže já teď přesně neznám rozměry našich krátkých a dlouhých redukcí, takže bych se tady dostal asi do nějaké iterační záležitosti, ale v tomhle tom menu je to možné změnit. Teď co vám chci ukázat, jo. Takže když jsem se to tady třeba zmenšil, tak přidám odbočku, taky třeba a teď už můžu dělat třeba menší průměr, dám třeba tu třicítku. Tak. Teď vám chci ještě ukázat záležitost, a to tu. Zase udělal excentricitu i při těch odbočkách, takže já si na to kliknu, udělám, že by to měla být excentrická redukce. No a teď, jakmile vlastně já udělám excentricitu, jo, tak já v podstatě potřebuju s tou excentricitou dále pracovat, což tady ta knihovna toho Sajtechu umožňuje úplně, úplně parádně, protože když si všimnete, tím, že já použiju ty vnořené inteligentní rodiny, tak nemusím řešit jakoby průměry, ale zase vidíte, už to udělalo tu sestavu nějakých těch komponentů. Jednak pak musím použít ten toolbox, ale druhá věc, já už tady pak nemůžu nějak si tu excentricitu měnit. Vidíte, ty kolečka prostě tady nejsou. Takže my je máme dohraný tady vlevo, takže já když si tu excentricitu chci otočit o 90, tak vidíte, otočilo se mi to takto. Samozřejmě teď je to takhle nesmyslné, ale tu možnost tady mám, jo, není s tím problém. Tak, teď to mám korektně, ta excentricita mi jakoby padá dolů. Jenom vám chci ukázat, že další možnost, kterou jsme do těch T-kusů přidali, je tady takzvaný to EQLT, to znamená neredukovaný jako výchozí rozměr toho T-čka. Na to, když kliknu, tak zase se mi všecko přemění, jo, vidíte, všecko ostalo, akorát prostě ten program řekl, nebo já jsem mu řekl, že z nějakého důvodu, v praxi to tak většinou nebývá, ale může to tak být, že já prostě chci mít neredukované odbočky a pak redukovat až v tom dalším systému. Teď bych zase tady klikl na ty úhly, takže si rozbalím a změním si na 90 stupňový úhel. Tak vidíte, jo, žádný problém, prostě tyhle ty odbočky jsme přizpůsobili opravdu uživatelsky velmi jednoduše. Tak, pokud vás ještě chci upozornit na další záležitosti, co se týká dvojích odboček, těch dvojitých odboček, nebo rohových odboček, nebo panelákových odboček v rámci tohoto systému Sajtech, tak tady to máme dělané malinko zase jiným způsobem, ale ukážu. Tady musím najít ten systém Sajtech, dám si odbočka dvojitá, vidíte. A teď tady není možnost, jako jsem měl v HTčku, volit přímo ty úhly, protože tady jsme šli cestou, že ten program sám dokáže vyřešit, který úhly máme a který ne. A průměry. Takže já vím, že máme 110 na 50, takže já ji takhle vemu
sem si ji hodím a už mi to, vidíte, zadal ten program sám automaticky, že prostě jinou nemáme v tomhle, v této možnosti, tak ani s tím nespekuluje. To samé máme v 70-kovém provedení, takže já když to vemu, vím, že tahle ta hlavní větev je průměr 70, tady jsem ji redukoval, aspoň doufám, že na 70, hodím to tam, jo. A vidíte, zase mi tam vložil tu správnou dvojitou odbočku, kterou máme v portfoliu. Takže vidíte, že oproti tomu HTčku zase vidíte, že jsme o kus dál, tady jste museli přesně vědět, jaký máme úhly, jaký máme průměry, a pak teda zase nebyl problém, vložili jste v pohodě a tady to víme hned, tady to ten program dokáže ocenit. Co se týká symbolických pohledů, podíváme se, ale vidíte, že to funguje obdobně jako v tom HTčku, takže i redukce nám to dokáže udělat, odbočky, neměli bychom s tím mít problém ani v tom SciTechu. Tak, co se týká třeba zase těch čistících kusů, dlouhých hrdel a podobně, je to úplně stejný jako v HTčku, prostě tady si to přeruším v místě, kde to chci vložit, tak a zaměním si tohleto hrdílko za čistící kus, třeba jsem ho tam viděl, mě tady nějak padá. Tak, mám tam čistící kus a zase, pokud se přepnu na to střední zobrazení, jo, vidíte, bez problémů, i symbolické pohledy nám fungují v pořádku. Tak, co se týká ještě posledního toho systému, pojďme se v rychlosti podívat na ten systém svařovaný. Tam zase jsou nějaké zákonitosti, které v drtivé většině jsou podobné, jako jsme si ukazovali. Akorát už jsem to slovo nakousl, svařovaný systém, tam on má několik výhod, ten svařovaný systém. Jo? Když vlastně se nad tím zamyslíme, tak OK, tak je to svařované, asi ty spoje působí na první dojem korektněji, protože přeci jenom jsou svařený. Takže v těch případech třeba dešťových svodů, gravitačních, to je běžné řešení, ale samozřejmě dá se to použít i do vnitřní kanalizace splaškové, protože když si otevřete náš katalog, tak tam je výhoda tady toho polyetylenu svařovaného, že má obrovskou škálu průměru. Jo? Začíná na nějaké 2,30 a končí až na 300, což ani HTčko, ani ten SciTech prostě nedokáže. Tam to prostě takhle postavené není. Tak pojďme se podívat, jak vypadá ten náš SciTech, ten náš polyetylenový systém. Tak, tady vyberu tenhle ten polyetylen HDPE, nějaké ty průměry můžu samozřejmě volit. Ta koncepce je prostě obdobná, jako jsme si ukazovali. Zase vám to neudělá to, co bychom reálně neměli v produktovém portfoliu. Tak, no a první věc, u které se zastavím, zase samozřejmě symbolické pohledy můžeme předvést. Tady vidíte, že jsme v těch symbolických pohledech šli skutečně do, jak se říká, preciznosti, ale ano, protože tím, že ten systém nemá hrdla, tak samozřejmě ani v tom symbolickém zobrazení nemůžeme pracovat s hrdly, takže jsou tady takhle jakoby naznačeny, že to jsou svarové spoje. Tak, nicméně první věc, kterou vám potřebuju ukázat, je spojování. Teď, když na tohleto koleno tady kliknu, tak vidíte, že v základním provedení máme spojeno svařováním na tupo. No ale zase, aby prostě ten výkaz potom ve finále byl skutečně výkazem a aby BIM byl BIMem, tak my se s tím tím spokojit nemůžeme, protože pokud máte nějaký tady při té průměru stovky to asi nehraje zas až takovou roli, ale mířím tím na použití elektronátrubku, že? Protože při těch větších průměrech už ta cena těch elektronátrubků není zanedbatelná a prostě vy je v projektu potřebujete z nějakého důvodu, ať už třeba dispozičního, montážního, nebo
Většinou máme zkušenosti, že když děláme třeba ty podtlakové systémy, tak tam svaříte na zemi maximálně dvě trubky k sobě a pak stejně pod stropem musíte spojovat elektronátrubkama. Jo, takže velmi podstatná záležitost tohoto polyetylenového systému je v tom, že my dokážeme nasimulovat i ty elektronátrubky. No, úplně jednoduše zase se podíváte do tohoto menu, kde my doprogramováme nějaké záležitosti. Tady je coupler connection, takže to zaškrtnu. Vidíte, tady se mi objevil nátrubek. Když chci ještě jeden, zase nátrubek a mám ho tam. Teď, když se podívám třeba do toho výkazu, tak aby to bylo zřetelnější, měli bychom tam mít dvě kolena, nějakou trubku a dva nátrubky. Takže se podíváme. Nahoře si jedeme do výkazu, jsme v tom systému polyetylénovým. Podíváme se do trubek. Tak, vidíte, tady máme ty trubky. Ty 110-kový. Tady mě upozorňuje na to, že nějaká délka není dostupná, takže já bych si ji akorát rozsekal na dílky, které potřebuju, pak by tato hláška zmizela. Ale samozřejmě v globálním výkazu mě to celkem asi ani nevadí, když mě v projektu figuruje třeba 50-metrová trubka, protože ve finále stejně bych to asi vztahoval na ty délky. Co se podíváme na fittingy, tak jo, vidíte, máme tady dvě kolínka, přesně jak jsem předpokládal, a dva elektronátrubky, také přesně, jak jsem předpokládal. Když se teď vrátím zpátky do toho projektu, tak ta stejné pravidlo, jo, podíváme se zase na tvorbu třeba těch T-kusů, takže dám tady odbočku, tak no, máme pod 45, ale tady zase je to ještě tak, že bych tu variantu musel měnit vlastně tady v tom případě. Jo. Tady vidíte, že to je ten starý způsob, který jsem se vám snažil. Jo, tady vidíte úplně krásně, tady krásně vidíte ty způsoby tvorby, ta koncepce těch odboček. Jo. Takže vidíte, že v tom posledním systému, v tom Cytech Plus, kterým jsem začínal, máte skutečně jenom dvě volby. Jo. Odbočka 45 stupňů plus koleno, který by to dorovnalo do 90, a nebo 90 stupňů a odbočka napřímo. Pak, když tady máme ten polyetylenový systém, potažmo tady uprostřed vidíte ten HTčkový, tak to je to, co jsem přesně o tom mluvil, že vy vlastně musíte specifikovat, která trubka je jakoby která, v jakém systému instalace se nacházíte a následně ten program generuje to umístění. Ale o tohle to opouštíme, to je otázka času, kdy to všude bude prostě tak, jak je to v tomhletom Cytechu, tady poslední varianta. Další věc, kterou ještě ukážu, samozřejmě tady platí taky ty pravidla o tom, že se dají dát ty dvě kolena za sebou s tím nějakým mezikusem. Navíc ty svařované tady ty polyetylény zase nebudem zacházet do detailů, ale některé výrobní technologie prostě třeba nějaký větší průměry musíte vyrábět jako segmentové koleno spojené z několika těch segmentů. Takže i tohle to tady my dokážeme simulovat, jo, různé tlakové řady a podobně. Já když to tady odeuřu, to koleno, ono zase ve stovce segmentový koleno nebude, jo, takže vlastně bych musel se teďka podívat, kde bychom našli segmentový. To by bylo v nějakém tom průměru, mám třeba dojem 250, jo? Moc si to přesně nepamatuju, tak se omlouvám, ale když vlastně tady zredukuju z té stovky, dejme tomu na 250, tak zase mi to udělá tu sestavu těch redukcí, tak nahlásí mi to ty výkřičníky, já je opravím samozřejmě. Jo, takže tady už vidíte, že je to kolo to prostě segmentové, jo? Že není možnost to jako naprojektovat chybně. Tak, tady zase musím dát to excentricita a tím pádem se mi to srovná do té excentricity, jak potřebuju. Když si to natočím, tak vidíte, že zase je to podle všech pravidel práce s gravitační kanalizací. Tak, v podstatě přemýšlím, co jsem vám ještě chtěl říct. Myslím si, že jsme si ukázali ty tři naše systémy, ukázali jsme si, jak se zaregistrujete u nás, jak si ty knihovny stáhnete, jak je dáte korektně do projektu, takže doporučuji hnedka si nakopírovat i výkazy. A tady jste viděli skutečně jako základní takovou ochutnávku práce na té knihovně. Jo, takže teď je asi řada na vaše dotazy. Než je připravíte, tak říkám, sejdeme se tady příští týden a ten seminář bude taky hodně zajímavý, protože se budeme bavit o
o těch vodovodních rozvodech a tam máme zase také řadu, řadu speciálních řešení, které nabízí jenom ta naše knihovna Vavin. Ať je to třeba tvorba té kusu pomocí sedel, jo, taky různé ventily tam máme zařazené, včetně symbolických pohledů a podobně. Takže říkám, nějaké dotazy, kdyby vás napadly později, nebo si myslíte, že jsou na delší dobu, určitě mě napište mail. Můj mail jste mohli vidět na začátku, já tady ještě pustím. Takže tady je na mě kontaktíček a tady na ten mail můžete napsat s tím, že se tedy uvidíme příští týden. Podíváme se na dotazy. Tak, dotazy nemáme. Nefunguje zvuk, aha. Doufám, že vám fungoval všem zvuk, že jsem si tady nemluvil do větru. Takže pokud nemáme dotazy, tak se těším na shledanou příští týden.